Zdravím, mé jméno je Hobbyčkárz a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát po kratší době máme tu další Minecraft a s ním přichází i Pixelmon. A jak už z nás bude vypovídat dnešního videa, ano, dneska budeme vyvíjet Pokémony, dneska budeme evolvovat, dneska budeme prostě řádit, abych pravdu řekl. Takže dáme se rovnou do toho. V podstatě jsem si tady vybral nějaké ty Pokémony, moment, já ten chat potřebuju trošku zmenšit. To jsem nechtěl. Taky ne. Takhle by to šlo. Jo, to by šlo, výborně. Teďka jsem omylem vyhodil Dragonite, tyva, jsem dneska nějaký roztěkaný hrozně. Mám tady samozřejmě Dragonite, ten bude vlastně všechny tahat, ten bude všechny dávat na level vejš prostě. Pak tady mám Turtwiga, kterýho si vyvineme na Grotla samozřejmě. Potom Snivyho, kterýho bych sem si chtěl vyvinout jak na Servina, tak na toho dalšího, jak se jenom jmenuje, Servine a nespomenu si, jak je to další stádium, omlouvám se. Pak tady mám Sandaila, kterýho si taky vyvineme na Krokoroka, myslím. Jo, Krokoroka, to si pamatuju, to je dobrý. Pak tady máme Bulbasaura, kterého si vyměníme na Ivysaura. A nakonec Eevee, kterou si dneska vyvineme. Jelikož tady máme vlastně, moment, já jsem se chtěl podívat, co je tuto, jo, to je chlap, takže máme i ženskou, výborně. Jelikož, já se to přesunul celý semka vlastně, tady ty nějaký speciálky nebo takhle. Jelikož, jinak musím poděkovat dvou lidem, který mi poslali Samurota stovku, který je vážně ultra power, takže já přemýšlím spíš, že si vezmu jeho než Dragonite, tak bych potěšil. A pak tady děkuji ještě z Defloxe, sice jakože je to chlap 38 level, ale nemá vůbec žádný dobrý útoky. Takže toho si spíš budeme mít asi na nějaký ten breed a podobně, aby jsme měli třeba lepší. Já se podívám na staty. Mind, OK, to není vůbec moc dobrý. OK, nevadí. Jdeme teda expit, já mám tady s sebou vlastně i nějaký ty Firestone, Waterstone, mám tady dokonce Duskstone, pořád ten orb, který nevím pořád, jaký si mám udělat. Ano, to by prosím vás napište do komentářů, jakého si mám prvního legendárního Pokémona dát. Zabdose, Articuna nebo Moltrese? Já sám nevím. Mohl bych možná na to udělat nějakou anketu, ale jsem línej dělat. Takže rovnou jen napište do komentářů, podle toho, kolik bude lidí, kolik napíše v komentářů, jakýho Pokémona, tak to potom se rozhodnu. Jinak koupil jsem si tady Exp All, který je úplně úžasný, že dává prostě všem Pokémonům Expy. Tady si určitě nechám zapnutý. A pak tady mám Exp Share, který si dám na Snivyho, protože jelikož je to 41, ano, už mi ho takhle někdo vážně dal, hotovýho jako 40, tak nad něj bude prostě se muset dát nejvíce XPček, no, na ty dva levely. Takže my jdeme na Spawn, lomeno Spawn, a budeme bojovat proti nějakým velkým levelům. Doufám, že teda najdeme nějaký, jakože, velký levely. Tak, počkáme, až se nám to teda načte. Načítá se, pořád je tam ta dokole točící se věcička a jsme tady, výborně. Tak. Jinak tam takhle hodně to, tak musím taky poděkovat jednomu dalšímu člověku. Monej, sice tam mám... Ty vole! Co to sakra? Hej, tak co to... Hej, co to je? Co tohleto lidi je? To nebude jenom jeden člověk. Hej, ty... Vy si normálně za mě děláte už srandu, vážně lidi. OK, fajn. Jo, počkej, to je za milion. Co blbnu, ty vole?
Já jsem úplnej magor, já myslel, že to je za 100 000. Ne, blbnu. Pardon. Ne, dobře, takže to, co jsem řekl, platí, nebojte se. I tak vám moc děkuju za tolik peněz tady na servu, tady kolik coinů, to si snad ani nezasloužím, si říkám. Dneska, když jsem tady hrál přes den, tak jsem dokonce někoho i viděl, jak mi dává 500 000 jen tak. Jakože nepochopil jsem, ale OK, děkuju, no. Jinak na tady těch se dá krásně expit. Takže... TF? Hej, TF? Budeš se mnou... No... On se mnou nebude bojovat. Eparchan, co tady ten? 52. Hej, ale s tebou už chci bojovat, jako. Ty jsi 52, jsi dost velký level, ale na to. Hej, jako... Lidi, vážně. To si snad ze mě děláte prdel, ne už. O bože, co se tady s tím děje? Co se s tím děje? Ono to vůbec nejde ho vyzvat, hej. Jde vůbec vyhodit? Jakože taky asi nejde. To si snad ze mě děláte prdel už, ne? Hej, tohle není normální. Lidi, já zkusím restartnout asi svět, nebo jo, ba jo, už to jde. Už to je, byl nějaký asi bug serveru, nevím, nebudu se tady s nikým přijít o to a už asi budeme moct? Ne. Tyva, já je normálně půjdu sprcat na TSko, že jim blbne server, tyve, normálně, fakt. To už si snad ze mě děláš srandu, ne? O to vůbec nefunguje. Fajn lidi, za chvilku jsem zpátky. Doufám, že už to půjde za tu dobu. OK, jsem zpátky. V podstatě jsem vlastně neudělal nic. Očividně nějak tam nešlo prostě s nima bojovat. Nejspíš asi proto, že byli vlastně v tom okolí toho spavnu a tam asi nejde bojovat nebo co, nevím. Takže jsem prostě letěl někam jinam a tady už mi to najednou jde, takže pohodka, budeme pokračovat, kde jsme vlastně skončili, což bylo v hledání nějakých silných Pokémonů, jako je například tady ten Sivajpr. Ty ve téměř 60, to bude nádhera teda, Na jeden normálně, jo, nice. OK, tohle nechci. A Bulbasaur se nám vyvíjí, lidi, první Pokémon, který se nám vyvíjí, je Bulbasaur. Na Ivysaura rozkvitni kvítko na zádech. Jakože rozkvete nám trošku kvítko na zádech, už to nebude zelená mrtka, už to bude prostě i trošku barevné. Jo, dobrý. Tak, máme Ivysaura, výborně. A Turtwig se nám taky vyvíjí, výborně. Už nebude mít jenom takový ty dva lístky na hlavě, ale bude mít pořádné roští na zádech. Bože, musím zlepšit svůj komentář, protože tohle je fakt strašný. Jak to komentuju? Bože, vážně jsem řekl to, co jsem řekl. OK, jdeme dál, nebudu to rozebírat, máme Grotla. Jo. Tak šup, naši se. Hej, no, výborně, Turtwig, level Grotl. Ne, Eevee nechci vyvinout. Ne. Když bych hrozně rád viděl, jak Eevee vypadá, tak ale Eevee si nechci vyvíjet zatím, protože já jsem se rozhodl, lidi, že chci mít Eevee jakožto Glaceona, tudíž ji budeme muset vyvinout někde blízkosti tohohle toho, jenomže já nemám žádný Rare Candy a nemám ani tady žádného Pokémona, na kterým bych to mohl udělat. Takže co já udělám? Hele, tohle si vemu, tohle se mi hodí náhodou. Tohle tolik ne, ale ty bouny určitě. Takže já bych to asi viděl tak. Děl bych to tak, že nevím. Potřebujeme Sandile, Snivyho a to je všechno už dneska. Ještě toho Eevyho, no. Tak moment. Já letím rychle tady k počítači. A prozatím si Eevyho dám na stranu.
Sice já vím, že se dá vyvíjet, ale nechci se ho vyvinout, já si chci prvně počkat, až budu mít teda nějaký ty rare candy. Takže jdeme, vememe si Samurota a letíme najít zase nějakýho velkýho levla. Tady ty bývají většinou, no 50, to je nice. Jo, mně nefunguje Erko, hej, WTF, funguj. No výborně. Tak, Hydro Pump, další Silver Vapor Down. Grotl, ten mě nezajímá, já potřebuji buď Sandaila, anebo Snivyho, že jo? Aj, potřebujeme něco velkého, něco macatého, Fennekina, to už nikomu patří, tak nic. Já už jsem myslel, že tam vidím Fennekina, kdyby to byl, no, teď nevím, jestli chlap nebo ženská, tak bych ho hnedka bral, protože já potřebuju, ne. A to není zlatý jabko, tak nic, já už jsem se zase úplně, já jsem hrozně natěšený, když vidím něco pořádného, ono to je jenom nějaká blbost, prostě no. To mi snad dělají na schvál tohleto. Sendail 30. level, takže se vyvíjí, na tohle jsme se taky všichni moc těšili, sice se mi ta textura vůbec nelíbí Sendaila, ani ta, co přijde po něm, ale ten poslední je unikát. A je prostě nice. A toho já vlastně už mám v počítači, ne? Tak proč sakra vyvíjím Sendaila? Jo, počkej, abych vám to potom mohl ukázat vlastně i další to, jak vypadá, že jo, no. Takhle vypadá Krokorok. Jo. Vypadá strašně, že jo. Úplně příšernost tohleto. Ale jeho další stadium vám potom ukážu v počítači, mám vlastně. A počkej, co je tuto? To je chlap, takže doufám, že tam to bude ženské, abych mohl třeba i potom vyvíjet. Nebo vyvíjet, myslel jsem jakože brídit, tak. Grotl, zase Grotl, nechci tohleto. Vážně zase Grotl mi padne. Potřebuji něco pořádného, nějaký pořádný level, což je možná tady toto většinou bývá velký level. Bude nějaká tyve, co to je? Jo, 32, aha. Jsem myslel teda, že větší, no, Revenge. Zkusíme. Jo, dobrý. Bože, to nepotřebuji vůbec tady to. Hej, zase 32, sakra. Tak, nebude, hej. 12, no ty krásko, jen 5, jenom 5, bože můj. 17. 43, jo, pozor. Toho beru. Revenge. Tyve, tak málo mu zůstalo. Ice Beam, tak. No tak proč ne, tak to vem, no. Ale pořád se nám nechce vyvíjet Snivy. Já už fakt ztracím normálně nervy. Kolik ještě potřebuje ta švině, no. To najdu tady. Fakt takhle malinka to? No to si děláš srandu, hej, země. Co je tohle? Cast Form. No tak toho si rád zabiju, hej. Toho rád zabiju, i když asi jsem neměl používat asi tady ten útok, protože... Ale jo, pohrazil ho, takže dobré. Snivy 42. level, vemem to třeba. A Snivy se nám vyvíjí, na tohle jsme docela čekali zase. Hurá, vývin další, no to je úplná nádhera, jak z toho úplně tryská. Zase jsem řekl hrozně pervezní slovo, já jsem takový debil, ty. Normálně to slovo tryská to světlo, no a Snivy se nám trošku prodlouží celkově, bude větší a zelená, jo. Bože, musím vážně zlepšit svoji mluvu, protože na mě kouká i mladší jedinci, sakra. Podíváme se, co tady máme. Máme tady LMS 37. Pojď sem jsem řekl. No. Hej. A jo, tady to vlastně nejde, tady ty nejdou. Nevím proč, ale na tady těch místech prostě nejde je vyzývat. Takže já asi poletím chvilku tady s tím hajzlíkem. Budu zkoušet, dokud prostě nepůjde sám. On se zastavil. OK. Lidi. Co jsem to... do prdele našel? Tenhle není pravej, co? Děláš si srandu?
Ale no tak. Já jsem se tak zlekl, ty krávo. Já ty si ze mě prdel, já takhle letím a koukám ty vole Groudon a... No tak. Hej, to si už ze mě děláte prdel. Ale no tak. Ježíšku na křížku. O bože, já jsem proletěl někudy nějakou dírou a teď jsem v nějakých prostě dolech, nějakých jeskyních, vůbec nevím, jakoby kudy letím, prostě letím někudy a nevím kudy, hej. A tohle, takovej, ty vole, takovej ryb na mě, ty vole, takovej, ty krásko, to mě dosad naštvali, ty jo. Taková obrovská škoda, no nevadí, no. Ježíšmarja, jsem se tak lek, že najdu Groudon na první legendární Pokémon, co si dneska chytíme a... Ty krásko, takovej ryb, ty koko, to už se mi strašně dlouho nestalo, hej. No dobře, no. Tak budeme muset hledat někde jinde, no, hold. Já asi vím, kudy teďka poletím, já asi poletím tudma. Tamhle je ledová voda. A na tý se spavnujou Empoleonové, který mi pomůžou určitě, byl bych moc rád, kdyby mi pomohli Empoleonové, tady se někde myslím spavnujou, hlavně v noci, že jo. Jo, tady už je ryba, tak tady už by měli teda se někde spavnovat, jo. A posledně se mi tady spavnovali hrozně moc prostě, jo. Tak asi chvilku počkáme, jestli se teda spavnou, jo. Ale... Pamatuju si, že když jsem to hrál odpoledne, tak se tady fakt spavnovalo mega Empoleonů prostě, který jsem prostě pořád dával a pořád jsem se na nich expil. No a teďka nic, jako vážně. Plocha jako kráva, žádný Empoleon a první už se tady řítí. To je Primplup. Tak nevadí, zabijeme Primplupa. 31, moc nám to expu nedá, ale což. A máme tady dokonce ještě Snowranta a já bych chtěl ženskou, hej. Jinak chytil jsem si Slugmu, jestli to vidíte vlevo. To je, jo, je to ženská, výborně, výborně, tak pojď, ty půjdeš, hele, quick ball. Chtěl jsem si Slugmu, protože jsem zjistil, že Slugma je dobrá na líhnutí vajec. Mi to urychlí vlastně, že jo. Vypadá to, že Snowrant asi nechce do balonku. Zase to zase seklo, ne, ještě mi řekni ten battle. Jo, počkej, máme Snowranta, no výborně, takže máme ženskou Snowranta, kterou jsem tak moc chtěl. Budeme mít takovýho toho, no jak se jenom jmenuje. Hele, tady máme Empoleona, výborně, 37. Tak to nic moc zase. To zase ryb trošku, dobře. Revenge. Empoleon down a Slugma jenom dostala. Tady ten ice se beru, když vždycky, no, protože ice se hodí potom k různým, jakoby třeba, když se budu chtít někam přesouvat, nějaká dlouhá cesta, tak je to dobrý, no. Tak, další Snowranti, ty nepotřebuju, tady máme dalšího Primplupa 19, to nestojí vůbec za řeč tohleto, hej. 41, ale proč jsem si tě nevšiml dřív? Revenge. Ukaž, co v tobě je. Vůbec nic, jako vážně. Dobře, tak Ice Beam. No tak ten nesklame nikdy. Ten se vždycky trefí. Tak, Grotl mě nezajímá, Ivysaur taky ne, Slugma. Vážně. Fajn. Taky nechci. Já bych chtěl nějakýho ještě silnýho, hele, Pokémona. Ono tady žádnej není. Je tady Magnemite 18, ježiši. Kristovanoho. Další Magnemite 13, ještě míň, ty kokos, no to snad není možný, tohleto. Tady máme další Snowranty, 20, ty jen 20, ty vole. To je 36, no budiš, ještě s odřenýma ušima. Já se kouknu, ty, kolik ještě chybí tý Snivy, to je Servainovi. No hodně, tyjo. Ještě docela dost, jakože, no, abych pravdu řekl. Tady jsem viděl další ty grobety. A dokonce Panko tady je 15. level.
O, 42, no nekecej, Ice Beam, no nice. Tak, drop, to nechci. Koukneme zase na staty, teda sumary jsem chtěl dát, tak. No, pokud bych zabil tady ty 40, tak by to mohlo být co nejdřív, no, 37. Budiš, s odřenýma ušima. Hej, no tak, no, výborně. Tak, Ice Beam, tak, down, easy. Tak, jo, dig, 80, přesně vím, kam ho dáme. Toho nepotřebuju a nějakého dalšího grobeta mi tady dáte, anebo musím hledat zase Empoleony, který se mi tady nechtějí spavnovat. Co je tuto? Je to Empoleon? Ne, je to Primplup. Samý Snouranti, bože. Další Primplup, to je vlastně pořád ten samej, takže pořád nic. No musíme hledat prostě no, musíme hledat nějaký silný Pokémony, tady se mi prostě spavnujem samý shity. Si děláte srandu ze mě. A pozor, 49, no nice. Výborně. A Ice Beam. Ten nikdy nesklame, vždycky ubere. Ice Beam znovu nemůžeme, sakra. Retitail, to nevím, co je, ale ubírá to dobře. Growth, Servine, výborně. A bude se vyvíjet. Growth nechci. Co to je, Acidian Powder? Kolik to dává? 60, jo. Tak dáme místo Rock Toad. Tohle nechci, ale Servine se nám konečně vyvíjí do... bude to dlouhej had. Jo. Zase jsem to řekl. Jo, já vím, dvojsmysly jsou hrozná sviňárna, ale... jak se jmenuje? By mě zajímalo, protože já si nikdy nemůžu zapamatovat jeho hlavní největší stádium. Serpirior, jasně. Že mě to nenapadlo. A na něm se myslím dá i jet. Jo, můžeme i taky na něm jezdit. Jej. Ty ve takový. Teď se mi chce říct něco hodně sexistického. Podívejte na mýho velkýho hada, který ho mám mezi nohama. Jo, vážně jsem to řekl. Ty vole, facepalm, ty kokot. OK. Dobře. Hele, hele, dokonce se nám tady spavnul, no nekecej, toho bych tady ani nečekal. Škoda, že není shiny, toho bych hnedka chytil a pak bych ho někomu prodal. Leaf Tornado. Uvidíme, jak bude silnej. Zno. Lear, aha. Jo, tak Leaf Tornado dobrý, zkusíme Leaf Blade, to ubírá taky dobře, Lech Seed zkusíme, oh, dobře, tak Lech Seed ne, Mega Drain taky ne, tak nic, Samurote, pojď ho dodělat, Retetile, vůbec nevím, co to je za útok, ale dobré, dostali jsme ho, Ice, to si vemu, tak, já bych si chtěl tady chytit toho malýho Piplápka, takže Samurote a Pokébaly a Quickball. Malý Piplápek půjde se mnou. Malý tučňák. Tučňáci jsou chráněný druh, takže doufám, že ho chytneme na poprvý. Myslím teda, že jsou chráněný. Jo, jsou chráněný, určitě jsou chráněný, samozřejmě. Jak jinak, že jo. Máme Piplápka, výborně. Tak. A já si teďka musím jít domů, protože ne, se musím podívat, jestli mám vůbec u sebe nějaké to zlato. Dámy a pánové, jsem naposled zpátky, dneska už naposledy tedy, zjistil jsem, že mám jenom 5 zlata, jenomže pak jsem kouknul do téhle čestky, koukněte na to, 52 goldů a nevypečených, co jsem to za vola, jo, jsem strašný vůl, tak. Každopádně tady ty dva, tady toho si dám sem, stejně tak asi, počkej, tohle je ženská, tohle je chlap. Takže já bych si je semka mohl dát vlastně oba dva, když nad tím tak přemýšlím. Tak. Nějak jsem taky dneska ještě chtěl Torkoal, což je ohnivá želva, vám ji taky můžu vlastně ukázat, že jo.
Slugmu si semka dám taky teda. Tady si trošku dám tady ty Pokémony sem a vemu si. Je ta Shiny Roselie je vlastně, že jo. Vybravu jsem si chtěl taky tady vylepšit, vyexpit, takže tak, já vám to teda všechno ukážu. Takže, tady je Torkoal, toho vám ukážu hnedka, protože ten je nádherný, jak je novej. Pak jsem vám chtěl ukázat Crocodile'a. A musím se podívat na toho Defloxe, ten je taky. Ups, ten je taky hrozně nádherný. Takže, samozřejmě si vyhýlím Pokémona, Pokémony všechny radši rovnou, kdyby náhodou, že jo. Tak, honem, šup, načti se. Haló? Haló? Haló, budeš fungovat? To asi bude chvilku trvat. OK, máme to. Tady máme glowstone dust, který potřebujeme, stejně tak sugar. Co ještě potřebujeme? Já si radši vemu toho sugaru víc, kdyby náhodou došel. Ještě někde jsem měl ten glowstone dust. Dust. Kde je? Tady mám ještě sugar, jej. Kde je ten dust? Glowstone dust? Tady určitě ne. To bych ho měl v tom, že jo. To mi neříkejte, že mám fakt jenom jeden. Hej, to ne. To si nedělejte se srandu ani v nejmenším. Já fakt nemám glowstone dusty. Fuck. Tak si uděláme jenom jedno. Tak to nevadí, to stačí, že jo. Tak, uděláme si tady nějaký to zlato. Samozřejmě budeme jich mít víc. Jinak lidi, já jsem před tím, než jsem začal natáčet, tak jsem si udělal omylem špatnou věc. Já jsem si chtěl udělat zlatý jabko, místo toho jsem udělal tady ten revive, protože jak jsem zvyklý, já teďka hrozně hraju u HC rany, tak dávám takhle do toho, let z toho, že jo, a mě z toho padne revive. Jako já jsem se málem toho jakoby úplně jako zesral, protože jsem vůbec tohleto nečekal, že se vůbec dá takhle krásně vykrafit. Každopádně jdeme udělat teda rare candy. Jdeme na spawn, lomeno spawn, tak. A jdeme si vyvinout Eevee, kterého tu nemám, sakra. Já jsem vám vlastně chtěl ukázat ty Pokémony, no, už na to úplně, tyjo, už fakt to musím ukončit dneska. Každopádně, tady máme Torkoal, který je docela rare najít a já jsem ho našel. Takový rostomilej Torkoal. Ohnivá želviška, na které se ale nedá jezdit, což je docela škoda. No, jak byste vlastně chtěli zase jezdit na takový prckový, že jo. Pak tady máme teda toho Crocodile, což je největší stádium toho hnusného Pokémona, kterého jsme si vyvíjeli u začátku někde. Který je mimochodem hrozně nádherný, že ano. Ten se mi hrozně moc líbí. Tak, pak si ukážeme toho Defloxe, úplně nádhernýho, že jo. O, ten je tak nádherný, tak úžasný. O, taková úžasná lištička. Mně se hrozně líbí, jak tohle to dokáže. O, ta animace prostě. To je tak prostě úplná nice, úplně nice prostě. No a pak tady mám teda vybravu, svoji největší vybravu, co jsem kdy chytil, prostě obří vybrava, což je Enormus, ano. Ještě existuje Gigantus, což je ještě větší, ale dobře. Budiš, tady má fakt někdo Rayquazu, to je Parchant. Tak. Já si sem kadám zpátky Defloxe a vemu si Eeveeho a jdeme si vyvinout Eeveeho. Pa, jdeme na semka k tomuhle kameni, protože u tady toho kamene se dá právě, že Eevee vyvinout na Glaceona. Stačí právě být u toho stonu. Tak. Eevee, vyvin se na Glaceona, prosím.
Doufám, že teda jakoby to takhle funguje. Budeme doufat, protože se nejsem úplně na 100% jistý, že to takhle funguje, ale tak na 75, možná 80% si myslím, že to takhle funguje u tady toho stounu, že se vyvine na Glesiona. Vypadá to, že se to zase trošku buglo. Ano, ano, máme Glesiona, lidi, yes! Je tam, je to tady Glesion, ledový typ. Oh jej, no nevypadá nádherně, nevypadá, ale to je jedno, protože bude dost silnej na to. Výborně, máme Glesiona, to je úplně úžasný, protože Glesiona jsem chtěl už hrozně dlouho. Naposled vlastně to bylo vlastně, protože to bylo ještě, když jsem měl single player, protože ho po mně chtěla jedna dívčina, na kterou si už nespomenu bohužel na jméno, ale chtěla po mně prostě Glesiona, vlastně prvně Eevee a pak z něho Glesiona, což teď ho konečně máme. A je to vlastně třetí už Pokémon, what the fuck, je to vlastně už třetí Eevee vyvinutej, který ho máme, protože já tady teda Glesion, Espeon a Leafon. Ještě nám zbývá teda Sylveon, který, počkej, já myslím, že ale mám Sylveona, že bych ho neměl? Že bych neměl Sylveona? Tak asi nemáme Sylveona, já nevím, já jsem myslel, že jsem ho měl, ale asi ho nemáme, nevadí. Nemáme Sylveona, nevadí. Máme teda Glesiona, Espeona, Leafona, chybí nám Umbreon, Sylveon a pak ještě samozřejmě ohnivej Flareon, elektrický Jolteon a vodní Vaporeon. A pak samotná Eevee, kterou bych chtěl mít nejradši ve shiny verzi prostě, že jo. To je mega. Tak, máme tady krásně tři. Krásně jsme si vyvinuli všechny Pokémony, které jsem chtěl, že ano. A ukázali jsme si některé úžasné Pokémony. Já myslím, že jsme dneska fakt stihli všechno. Všechno, co jsem chtěl. Tak, ty kamaráde, půjdeš tady k těm speciálním Pokémonům, protože ty jsi začátečnický a začátečnický se každý počítá. Tak, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, budu rád, když hodíte like, případně odběr, případně komentář, případně budu rád, když video sdílnete, či hodíte takovej ten zvoneček, ano, hashtag sellout, všichni teďka chtějí zvonečky, zvoneček je prostě nejlepší, že ano. Zvonečky jsou best forever everything a já se s vámi loučím jako vždy, houbičky s vámi a zatím čus.